natáčet na té hraně, ať se do těch flašek, kdyby tam už někdo byl. Tady se někde otočí. Já měla 6 gramů. Viktor, jdem. $15:43. Ztráta nebyla na páté při háčku způsobem tady ten tým. Tomáš Vajce. Samozřejmě kolový rozptyl platí. Pojď! Pojď, Máťo, pojď! Pojď, Ondro! Pojď, Petr! Ale Pepino, hop, hop, hop! Dobrý. Krásně, Mato, krásně! Pojď! Pojďme, Vicky, hop, hop, hop! Jedeme! Pojď, Ondro, hop, hop. Pojď na to kolo. Super, pojď. Pojďme s nima. Super, Ondro, dobrá práce, pojď. Hop, hop. Pojďme, Vicky, hop, hop, pojďme. Jedeme, najdi tempo a jedem. Pojď. To je ono. A s nima. Jedem. Super, Ondro, jedeme. Hop, hop. Super, Viktore. Dobrá práce, pojď. Jedeme. Hop, pojď, Ondro, pojď, máš je kouzek. Lehčí převod. Hop. Jedeme. Pojď, Vicky. Pojď ještě. Pojď si, najdi tempo. To je ono. A točíme. Hop.
Pojď ještě. A dále 21. Pojď Ondro, hop, hop. 23. Grošek. A pozor, souboj! Dáme sledovat, jak závodníci opravdu bojují na všech pozicích. Pěkně kluci. To bylo úplně dementní, kamo, já jsem... Pěkná práce. Máš něco nebo chceš?